Ty vole, já vážím 2 kilo, wow. To jsem byl já. Tak. Ubiš mě premává. Kubo, mohl by ses prosím vrátit do hovoru? Ne. Mohl by ses vrátit do hovoru, prosím? Ne. Mohl by ses vrátit do toho skurvenýho hovoru? Tak si naser, ty kiklupe. No, víš jo, umej si ten pluk, stejně děláš hovno. Takže my vás vítáme u nového videa z Farming Simulatoru z nové série Učíme se naturálně V2. Jde se s Koubičem, chlapci, pozdravte. Ahoj. Přišla zima, jakož teda už je nějakou dobu zima. Samozřejmě ceny komodit se zvedají a tak nadešel čas. Samozřejmě vyvést i naše komodity, že pánové? Jako třeba ten mak, co tam mám. Jako třeba ten mak. Samozřejmě cena je příznivá. Napadlo nám tady bílé kujestvo. Savka samozřejmě, jelikož mu to v práci chybí, tak si šel vyhrnout, že půjde vyhrnout a že na vyhrne cestičku. Někdo to musí udělat. My toho máme s Koupičem v reálu až dost. Ať si jezdí on. Ano. Ty nám musí prohrávat cestu na síle, jak se mi dostane. Jo. Počkej, ale to nesejpá tady, ne? Tam dole. Jo. Jedem. Já si jedu pole řeky Lány. Aha, to si dal dávku mamrdinu. Už to hrabe. Viničko cigánek. Kubíš, kam jedeš? Jo, si můžu pořádně nadjet. Tak si zatím naplňte ty a já jdu vyhrnovat v oběh. Samozřejmě jsme asi trošku v mínusu, ale... Ale to ní to, co tě nemá, to bude záhy pryč, potom si jeden zaplatí servis a bude to záhy zpátky. Ano. Tak. Mák to vylepší. Ano, mák je velice drahá komodita. Určitě nám vyjde čistota na bez srážek samozřejmě. Jak jinak. A Finečko cigánek nesponzor pořadu. Ale ne. Tyjo, to je zase padnul nějaký těžkej kůjva. Já se za tebou, jo? Já vím, a já si nasejpám. Taky to, no tak jeď pryč. Jo, tak jeď pryč. No vidíš. Já už jedu, neboj se. Pšenici nemá, nedám, taky, protože ji nemám. Mák, 17 000 litrů. No vidíš, a už to zbyteček. Jo. Jo. Kolik ti to, toho chybí? Myslím, má asi nějaký 25%. Máš? Chybí. Jo, tak to je dobré. Můžu jet samozřejmě. Já bych taky. Počkejte na mě, ne? Já čekám. Kde je ten náš pluhař? No musíš jet tu dva, kudma, on vyhrnuje. Teď já vidím, tě jdu za váma. Silní čáři nám tady kašlou, takže musím savka. Jo. No, pošli mi pak fakturu. Já si ale ještě potřebuji natankovat, chlapci. To, a hlavně to popředím, to nebudu tankovat, to nemá cenu. Tak to ti vyfoč, vole. Jo. Tak, počkej. Já to vyfotím. Nechoď na. Takže volíš. Já jdu tankovat, zapomněl jsem si čip. Já mám ti učipnout, já bývám osem. Aha. Mně to nejde. Já mám, no, nemůžeš říct, že mám ta nádrž na druhé straně, jo? Já jsem čekal, jak to dojde. A bole, já to mám říkat. Ty ještě se mi sekla animace. Člověk, aby ti všechno říkal. Kujva. Nazdár. Nazdár. Co tam máš, ukáž? Pěkně. Tým od toho hodiny taky souhlasí. Ano. Ale máme naftu? Samozřejmě. Máme, to se kupuje. On mě to nedatankuje. Asi máš zamrzlej ten. Asi jsi zamrzlej. No, asi jo. Ono je zima, víš? Jo. No, ale -4.
Kurva. Já si tu naftu nedám, protože ji nemám. Tak. Přepni si na traktor. A jít mám. Aha. To máš blbý. No, tak já si natanku, tak to můžete se pak opravit. Tak ale co bude? Já otáčím. Yeah. Já mám v piči. Zavři si dveře, když tě fukaj, ti minus 4 smrzneš, vole. Minus 4 jenom, jo. Ty jsi tam, v tričku, vole. To musím otočit. No, já děkuju. Peníze, jak to bude, co? Ty to se tě nedot. No, jsi mi to přihrnu na kola. No, jedeme, hoši, jedeme. No, pak nejde tam to. Hoši, jak se máte? A jo, kdy to je? Co jste dneska dělali tobě v práci? Pracovali. Ano, děkuju. Nemeze. Ty vole, to je těžký. A tak jedu, ne? Jedu, co to dá, ale... Tak tam ale zaře ty kvalty, kurva! To se vám to hraje, jede po prohrnutým, co ví? Ty taky jdeš po prohrnutým už. No. Jdem reálně, vole. Jo. Já bych jel radši rychleji, co to nejede. Tak tam, hoď tam ten čip trošku, ne? Kurník. Jo, ta udržba už nemá vlíz co nejméně dolů. No to u mě by mohla, tak taky polezel, už nemůže kam líst, protože na ní nemám peníze, vole. Těžký sníh napadlo, moc centimetrov sněha. Co ti na to mám říct? Teď dostanem peněz, to se bude mít. Jo, určitě. Jo, představuj si, že budeš mít hodně peněz. Já ale jen si to představuj. Představte si, co bylo dnes k obědu. No, to si představ. Takový to, my tam snad dojedeme, až ty komodity klesnou na nulu, vole. Asi. Mně to snad zmrzne na tom návěsu, až tam dojedem. No, tak se třeba, zblázněte, no. Budu muset tady ještě v jednotě se zeptat, jestli nemají krumpáč na prodej, vole. A jestli nechcou trochu maku. Jo. Jestli chtíte kat si očkrabou, vole. Počkej, tak pojem do kopca, tam to Koubíš, bacha na ty, bacha, ti to nestrhne ta krajnice, bacha na to. Nemá kam. No, bys koukal, vole. To bys koukal, chlapče. Jo, tamhle asi vlaky nejedu, všichni jdou zpátky, vidím moc chodců. No asi jo, kalamita. 2, 4, 6, 7. No, tady už není z nich, jak je to možné. Nahoře zase je, tam se zaváte. Dej fouká, jezdí, jo. Tady jezdí silničáři, jo. Tak ale vem za to, ať to vyjedu. Já to nevyjedu. No, ale to v prdeli. Až já jsem nevěděl, že ten mak je tak těžký. Já tě předjedu. Ne, nebudu to zkoušet. Jdeme reálně přece. To on to víš, Milan, víš, to je reálně. Mě to klouže, víš, já se tady škrabu. No jo, to jsou ty, kdybys měl Vario. Aha, jenom obutej traktor. No ale na ledě ti je obutej traktor úplně. Je, ale úplně. No totálně. Kdybys měl Sietej a řetězy. Ty vole. A kdybys měl porávkách, ve kterých máš zoubky udělaný, ježišmar. A kdybys měl vůbec a byl doma, no jej. Jo, ježišmar, a to se jezdí nejlíp. Jo, zapneš farmingy a podívej se, jak jedem. A ještě při tom můžeš chlastat. To je víc. Asi se tím začnu živit. A sakra. To je pro dnešní díl všechno. A nafta bliká a jej. Ale Savku, v klidu, nám stačí, když to vyhrneš sem zpátky, už to nepotřebujeme. To si tady klidně zůstaň. To si tady klidně zůstaň, to je nám boost. To už tady pak necháme, jo. Je v pohodě potom už. Kubiš, ty to bereš přes ty patníky teda pěkně. Jaký? Tady, to bylo na kraji. A to zjíždí. Jojo. Co? Kurva, to si to zuzenem tady aspoň nemohlo vyhrnout, kurník. Víď. Šišmarja. My platíme takový výkupní ceny za všechno, za skladování. A najednou platíme výkupní ceny. Pak,
pak tady platíš osiva, platíš tady všechno a... Aha, ty bo, ty krmí, místo znalej. Krmí směsi a oni stejně můžou ani vyhrnout. Ty jim pošle fakturu. Dívej na ty peníze, dívej na ty peníze. Ty vole, wooo! He got the money! Money, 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 money. Viděl jsi, vole? Viděl jsi, vole. Ty vole. A ten Milan, takže je to jasný. Zvykral všechno a všude zase tma. Je. A půjkej. Tak koupíme krávy a nebude mít nic, vole. Koupíme krávy, dáme servisu, ten majku. Můžeme jet? Jo, jsme milionáři! Dobrý, zaplatíme všechno a už nebudeme milionáři. Dej sem ten šek, jsem řek. Jo. Dej sem ten papír a nepíš tam ten komentář. Jsi taky zvědavý, jestli tamhle ten bambule dojede? Já si myslím, že nedojede. No já to tady zavřu a jdu do pytle. Hele, my tě svezem, když tak. No. Necháme tady do jara. To nevadí, jak půjde na schůdkách. Ej, to na mě! Já co tam brzdí se? Já odrnuju sníh, ne? Já odrnuju, přidej, z kopce už to bude. Jo, tam už nic, tam už není zafúkané, zafúkané. Cestička k Savkový naftě je zafúkaná. No. Ale ti rozmrazují stojan. Tak si ho na chvilku jde do podpaží, to bude ideální. Jo? Jo. No, ponesem kanistry. No, 6 aditivama. Hele, jak tady fuč fičí. Co je, nejde autobus nebo co? A dívej, v krátkém rukávu, vole. No, borka v sukni, vole, jo. Mají problém. Kupu, taky řeknu, ne? Ráno minus 7, tady mu minus 8 tady bylo, ne? A... Tak říkám, to já pojedu s tebou, jo. Jo, pojď, vole, no. A ještě je oktávka. Říkám, výborně, vole, myslím si, jak nebudu škrabat v okno. No, tak škrabat v okno. Tak tam tak škrabu to v okno, vole, u toho Mercedesa a najednou se dívám a tam jde bude s batohem, s bundou, vole, a v kraťasích říkám, jsi až prděl, vole. Nechci si postavit k mýmu v oknu, ono by třeba rozehřálo se samo. Ne. Ty vole, jako, ale jako zenču měl, jako, poručím tak, tady o půl sedmi ráno, vole, kráčí, vole, v kraťasách, jako, žádný problém. Jede do školy, ne? To neznamená, že bude chodit jak v letě. No. Dívej ty kole, jaký zapky, jak jsou hezky zase tý, tak jo, už jdu připravovat rozmetadlo. Máš únor. Zase na měsíc, no, na měsíc budu jim dělat. No jo. Teď musíme koupit ty kraví. Jo, musíš koupit ty kraví. No. Zpravodli jsme potom tvým stračkovi tam tu komunistickou míchárnu, z toho krmiva. Ale no tak, tam byla v pohodě. No však ono se to tváří, že to funguje, tak doufám, že tam to neotráví krvi. Savko, ahoj! Ahoj. A my s Koubíčem jdeme do toho zase skovat. Vyjedete nakupovat kjávy. Jojo. A míchání. Ty vole, bez toho servisu ten traktor nejede. Ne, viď. Já už to taky jdu udělat. Ale mohli bychom si to udělat, no. Uděláme servis, ať víme, kolik nám zbyde na kravy. Vypřáhneme návěsí. Kam jedeš? Já jsem to ztratil. Ty jsi to ztratil. Já jsem to ztratil. Uj, Eldrifto! Jo, dobře no! Musíte mu cuklo jak s pavijánem, vole. Tak já nemám za to, že když jsme se vrátili, jak to jí zmrzlo. No. Jo, minus 18. No jasně, když jsme vyjížděli minus 6 a teď bude minus 18.
Pověděl jsem ráno fotku, ne, že Rusko, Novosibirsk, a tam, vole, borec snídal vajíčko a nudle čínský, a ty jo, čínský nudle mu zmrzly, ale má ta vidlička v tom stála, vole. No, musíš otřel barvu, no. Ale prosím ti. Jsem to viděl. Jsi nepovídal. Jsem to viděl. Jsi mě pěkně omnal. Jsem to viděl, vole. Jo, jít s tím čurtým. Tak já si udělal servis, jo? No, pak jsem na řadě já, no. No já ty peníze jak ubejvají, jak? Hele, tak servis se musí dělat. Opravit, 223 tisíc korun, ježiš. Tak to zažiť na to dobře, já tam mám, myslím, 4 kila. No to je pět, vol. No za ty fendiáci, to je ono, vole. A no tak. Já vám to pak děknu. Já už tam taky jedu. Omrvinka jedna, jedna na scénu. A přetří taky stojí 500 000. Přetřít vůbec na to nekoukej. Počkej, jak to, že to nefunguje? Počkej, já musím předdíl, no aha. Opravy 356 tisíc. A přetří 667 tisíc. Ne, já tam nedávám nic. Já už tam jedu taky. A proč mám jenom půlku servisu? Vy máš závaží asi, ne, ty vemeno. Moje závaží, počkej, já se musím podívat. No, vypřání závaží a uvidíš. Ty vole. No to docela hry. Vypřání závaží a uvidíš. Aha, skoro plný, skoro. No. Kolik je závaží? No, to je dobrý. Ty potřebuješ servis na závaží, k čemu, vole? No tak abych neměl vůle na koulích. No tak. Pojedeme. To je vůl. Aby to nebyly jako moje koule, vole, to máš jak, to je, vole, jak na zvonu, vole, jsi máš zvon, vole. Slunko, vole. Slunko, vole, no. Hele, zaparkujem traktor. A jdeme na ty kravy, ne? A jdeme na ty kravy, jo. Tak asi koupíme houštinky, že jo? Počkej, za tebou přijdu, počkej na mě, vole. No jít se tady na mě díváš, já to zkusím. Kurva, tady je zafoukané, to jste nemohli ty vrata zavřít aspoň. Holštinky. Tak kupíme kolik? 20 těch velkých, ať to dojí trochu, ne? Ať to teče. Ať to sype, ať to fičí z pohraničí. Nebo kolik? 25 a to stojí milion, vole, 25. Ty vole. Počkej, já jdu opravit si teprve. Tak oprav. Jo, mám 266. Tak dobrý. Dobíš to, dej tam ten milion. Na to se napijem. Tak. A těch malých, ty jsou levný, tak těch koupím kolik? Co to jde? Ne, to je blbý, to potom nemáš. Tak jich kup 10. Já už jsem jich koupil. Ale 10, 25, že 50. Jo, on je kapotě 150, málo. Aha. Já jich koupím, ať máme 60 kráv, jo? Dobře. Jo, to kluže. 25. Tady těch 35 malých stojí 381 tisíc, jenom. No to koupíme. Koupíme. No, no, jaký máme 85 kráv. Jaký masňáky? Cože? Masňáky. Mas... Ty vole, potřebuje mlíko zatím. A jo, dobře. Aha. A myslím si, že hele, ta voda zabrzla. To právě. No. Kurá, vem motorovku, to trošku podřežem. No nic, no. Tak já jdu k ty míchačce, vole, a trochu nějakého krmení by se tam přesíšklo, že? No jo, pojď, ještě jim to ukážem. Tak. No, musí se tam ale navozit, vole, do té míchačky, siláš. Ta už byl vykvašená snad, ne, siláš. Ej, tam ještě něco máš, ne? Právě že ne. Tak mám vzít manipulátor. Asi jo. Dobře. Já odkryju jamu. Jasný, otevřít silo, jeda. Kde se tam do té míchačky vejde? Siláš. No. Hele, já stojím tady u tého,
Bylo by nejlepší mi to dát do návěže, že bys tam přijel s návěsem. No já tady stojím s tím krmákem, že já přijdu k tým Michačce s krmákem a vyblíju to tam s krmákem. No výborně. No, to hele, seno tam máme moc, jsou tam předtím balíky, to je z ty zakázky minulý, co jsme dělali na streamu, jak jsem dělal tu zakázku na to seno. To je jako dár, jo. Tak to byl jako dár, no. No, dobrý, dobrý. Na takovým krystalem hezky mohl válet, vole, ne, on potřebuje penzle. Jo, jo, to je celý Milan. Jo, Milan je ve svým živlu. Jezdí si bíčkem. Ano. No rozhodně, ano, ano, samozřejmě. Chyba tady funguje ta váha. Jo. No, ukazuje to, že tam je 2650. No, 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 jo, jo, jo. Jo. Tam můžu zůstat venku, tam vevnitř, tam je zima. Nevím. Počkej, já nechci sníh. Nezní, to krava nechutná. Hey. Asi jsi se jich ptal? No oni říkali, že ne. Že no. Radši ližou ten led zamrzlej tam místo tý vody. A jo, no jo. Oni jsou taky vybíraví, kurva. Jo. Kratky to už tady dají do nápaječek rozmrznout, ne? Ty jsou vyhřívané. Teď se mi to seklo. Dobrý. Teď se mi to seklo. 7900 tam máš, dobrý. Hele, naložíme a tak. Jedeme, jedeme. Naložíme zpátky. Vidíme, jak mu to jde. Aspoň něco mi jde. Zavírat vrata se nebudou. Ale mohli by. Protože jsou zarezlí. Jo, to je dobře. Kolik máš už je procent? Teď už jsou i pod sněhem. Co? 73, jde to plný, to můžeš. A pak přejdeš ke slámě a navložíme ještě do toho i slámu. Jo. A je to reálný, je to reálný tohleto? Co? No to dát slámu. A proč by ne? Je to mícha, co to máš ty vole? Ale my nakládáme plnej den, víš? Nevadí, já to tam, nebo to chceš vůbec návěsem, mě už to nechce zapřát. Ne. Ale víš co, tady to hezky rozdrolíš trochu, ta míchačka to líp pobere, víš, jako. Jo, jo, jo. Tak nějak jako tak. Víš mi plno, ne, kurva? No, jde prdele. Tyhle ta 120 bere vidět pak ten John Deere, vole. Protože vole servis, vole. No i ta 120 bere líp jak samotný John Deere po servisu. Jenom pro slámu, jo? Jo, počkej u toho stohu, já... Ty vole, proho, je, pluhaš, pluhaš! Uhni! Ty vole! Já jedu. Ten neubere ten člověk, ten neubere! Teď má po servise, tak mu to jede. Ten člověk neubere. Je, tady to klouže, to je jako na snaživce. Ještě chcete to vidět, ještě to chcete na videu to nakladit toho se na slámy? Samozřejmě. Moje dlouhý video. No co? To je pravda, no a co? Kdo se ptal? A tvůj názor. S kým si myslíš, že paseš krávy? Dá se tady taky rozsvítit samostatně, já myslím, že jo, ne? No víš, že jo, víš, že jo. Taratatata, ulevi nic. Tady se to nakládá taky takhle, v předuseníku.
Ne. Počkej, to funguje nějak jinak. No. Aha, takhle, no jo. A kde je ten šofér? Mně se to nedaří, jo, mi to bude vyklopit. No to již tady nahrnul sněhu trochu, víš, a my se přesto nedaří. Já se jdu podívat, ukaž to. Jo, ten... Aha! Víš, já jsem vysím na sněhu. To je pitlí. Pro dobrotu nožíku. To je ten člověk, vole, on vůbec nepřemýšlí to. Aha. No koubiče, já bych tam vlastně tu slámu ani nemusel nakladit, jestli tomu jenom přijel, on tě ho naplní. Reálně. No, tak já to taky tomu přijedu, musím nechat naplnit lžícu. No to nevadí, jak tu položíš na zem, děláš, že nakládáš, na to udělá whip. Whip? No. Protože my hrajeme reálně. Jo, hejku. Sekundu potom, vole, jsem dojebl do auta. Ne, ty vyjel z brány a flá. Tak ale pojeď! Kde jsi? Ježišmarja, jsi mám jenom krystal, ale... Tu stejně by 4 minuty, ty hovado! To je to za přesně ti nervózní, vole, manipulátorek, to je přesně ono. Takové jak mám. Jo, jo, jo. To cvičení hezký. Musí svítit. Jo, ne. No? Co děláš v tom seníku? Ty jsi říkal seno? Plámu. Ale říkal jsi seno. Ne, já jsem říkal, že seno máme a baděj z zakázky, potřebujeme slám. Dobře, no. Aha. Není problém, tak já jsem to chtěl se jenom promíchat. Jo, určitě, jo, aby se to nezapařilo a aby to nezařilo, že? Jo, jo. Jezdí jenom na trojku, abych tady nejezdí jak hovado. Milan Kumba. Já tu čtvrku musím zradit sám, víš? Já vím, ale... Když máš tu žlicu, proč mi tam neprohrneš, vole, to cestu, ty no co já se s tím budu, tamhle máš toho pluhaře, já mu budu vrát kšeft a ještě budu poslouchat. On mi to tady naladil, vole. To já bych rád, jo hele, už to mám. Tve, ty bereš. Kde? On je topí, víš, tak čekám, že to začne. Je ta studená, víš. To bych rád, kdybych to, kdyby to. To šlo. Pojď to nabírá jenom tam v tom bodě. No to tady šlo, tady bylo, že jo? Počkej. Nejde, kudy, mě to šlo, jo? Jsi nezakládl na tebe. A už, už. Tady pojď takhle. Ale jak ta stavka pozadí jezdí, ne? Frajer. To máš ještě na dlouho. To máš ještě na dlouho. Víš? Tak můžeš jít do vesnice. Stavka nám udělá fálok, jak jezdí. Ve farmingu. Jo. Halo, já bych rád naplnil. To mám poslat písemní pozvání, nebo co? Jo, kus to. Tak ale... Čurák? To se postavíme do toho. A teď mám půlku naloženou, kurva, tak... Čura... Pičo... tak vole! Ale, a stresuje se stejně jak v reálu, tak je to docela... Totožný. Jenže v reálu, když lidcou vyjde do ty slámy, tak ji nabere, jo. Jo, tak ale vole! Ty tam mám půlku už! Ale tady to naber! No! Kurá, proč nemůžu přijít do tý hromady a navrát to? To je úplně jak vole Peťan, když hrál Google Simulator. Jo.
Tady to naber! No tak... Haló? Mám to nabrat sám? Ne. Vídlema. Já nechci sníh. Ale chceš. Počkej, dáš čekám, když řekne. Já čekám, když řekne, dojdeš mi to sem vyhrnout? A já řeknu ne. To nepotřebuji, já bych, mě by stačilo. Kolik to máš? Nemám nic! Jak to? Dávám R-ko a P-ko, vole. No, to svoje. Ty krávy ani dneska nekoupíte, jak na to koukám. Oni jsou koupeni, ale oni zdechnou hlady, vole, s takovouhle. Jo, tak to... Zacouvej se, jestli to půjde naložit. Já to nemám nervy. Na tohle to. Co to je? Máš plný? Jo, úžasný. O, děkuju. O, krásný, děkuju. Takže už tady nemusím bejt. Ne. Výborný. Super. Čtvrt na 9 akorát. Super, ideální pracovní doba. Čtvrt na 9 akorát. Koupím, vole, v jednotě svačinu. Koupím si Vysočinu, lahváči a do píče odtěl to. A už nechci slyšet ani slovo. Ježišmarja, mám jízeň. Já pěr dole. Já cítím to víno nějak. A je. A je. A je. No jo. Já ty slávy mám moc. Počkej, já tady projedu! Tak zbytek slámy zkusím nastat v kravině, jestli to jde. No, to je nápad. Vy? Doufám, že to jde, protože některé kraviny jaké by mělo jít. A co když to nepůjde? Tak no, to nepůjde. To je... To, a to je náš problém, nebo je to tvůj problém? A to se vyplatí. No a hlavně, že mají vodu 50 000 litrů. Stave s tým, vole. Tady to vyklopit nejde. Pustně. Já tě nedržím. Kdyby řekl, já tě rozsvítím. Tady to vyklopit nejde. O, nepůjde to třeba tady spíš vedle, jako tady? Odejď, jdu na to, neboj se. Pojďte, já ti otevřu. Hele, já je vyženu ty krávy, jo, já to vyženu. No tak to už tady jde. Jej, Máňo, pojď do piči. No, neměl s tím odsasem. Co to je tady? Co se zvotevý tady zavírá? Ahoj, Bětko. A byly Kamila, Karolína, Alžbita. No, super, přijel krávu, výborně. Proč máš tu krávu v krmáku? Ježiši Maria! Můžeš mě pustit? Já tě nedržím, vole. A viděl. Já tady jsem, vole, s Alžbětou, vole. No, no to je z toho v píči, to vole, že. To je v píči z toho, že musela projít kunu krmákem, vole. A já jsem tu krávu tam neměl. No já jo, tahle se jistě radši lehla, viď? No. No. Ty vole, a já mám podr... teď se nepokovat, ale tady nejde nastat. Já tě podrbu, pojď sem, no. Já když ho slyším, tak to je v pytli. Já si. Ukaž to, to je nemožný, vole, to je nemožný. Tady jsou nějaký, ty ne, tady musí být nějaký... Tady jsou nějaký, vole, ty... Kde? Triggery, vole, no, hezký tu krávu jsi tam vzal, tady, no. Já ty krávy nevidím. Já ji vidím dost přesně, a diváci to vidí tak. Ale já ji nevidím. A ty krávo, nelez pryč. Mazej zpátky. No, zavřu tě, tak, ahoj. Do piče. Jsem rád, že vyhrnuju s ní. Já si půl taky čověče, protože on to nějak nejde na tohle. A jsme vlastně půjčili tomu pravýmu. Jo, aha. Už vidím toho Milana jako vždycky. To nejde na tohle. To nejde. Č.
Ježišmarja. Teda teď ta kráva je projde tím krmákem, hele. 3, 2, 1. No prostě to nejde. Kurva to musí, to je blbost. Ti říkám, že to nejde. Já vím. Něco jsem četl, nějaký kluk se ptal někde na Facebooku, jestli mu to destlat vole v tom kravíně, ale on to asi teda fakt nejde. To snad nemyslíš vážně. No, jo, budou být na kejtě, no, vole, pojedem. To je zajímavý. A co je tady, vole, tady? Mlíko? To je voda. Teď jsem vodu dávat tam na druhé straně. Aha, tak je to mlíko. Ekologicky. Jo. No tak zavři teda ty branky. Jsou zavřený. A tu slámu jedu někam vesípat. To by bylo pro tohle video asi všechno. Tady jsou neviditelný kolize, a jo. No. Zajdu pro to krmení, to nic chápu nedat. Vůbec ještě chceš nějakou reklamní vsuvku? Ano. A dneska jde s náma Horst Fuchs. Ahoj, no, Horste. Nazdar, Pepi. Co to je pro nás dneska máš? Hele, jestli jako nemáte s čím si hrát, jo? Nebo jako každý má s čím si hrát, jo? Ale jestli nemáte s čím si hrát ve farmingách, jo? Mody vás nebaví, jo? Na modhubu je to furt to samý, jo? A takhle nějak, jo? Tak mám pro vás řešení, jo? Tady v popisu videa jsou odkazy. A tam si můžete koupit přes tento odkaz pro naši podporu, jako jo, jen tak, jako koupit něco do farmingu, jako třeba DLC Horse nebo Premium Expansion, takový prostě takový věci, jako takový, to však to znáte. No. A když to koupíte přes ten odkaz, tak nám to pomůže. A pokud to budete kupovat sami na sebe, můžete zadat kód Spinar Farm, jo? Všechno velkým. Tak. Kýva, tomu to jde, kujíva. Jo, já jsem vás teď upřímně teď chvíli poslouchal, ty vole. Fakt jsem rád, že hrnu. Jo? Já tě vidím, neboj se. Jo, vím. Hele, já ti řeknu takhle, abych prodal vlastní mámu, jo? Já už jsem jí prodal, co? No, uzdejte, viděli jste naposledy, jste byli u mě mámu nebo ségru, no neviděli. Aha, doufám, že to aspoň máma slyší. Ahoj. Když tak přijdu na jídlo, ahoj. Milane, ty parchante! Ty hajde. Jdeme si, Karlo, ty parchante, jdeme si pro tebe! Víto, a ta ségra, mami, ještě jsem nikdy nezabila bráku ve spodě v trenkách. To nic. Vole, tam jsou ty chodníky, vole. To nic, já taky ne. Proč ten čas je tak rychle? Protože já vyrábím krmení. No jo, Savka očivě vyrábí železný břit, vole. Já mám zvedlej. No teď až. A zase chumelý, vole. Jupi. Proč tady ten chodec prošel oknem? Ty vole, to jsem to jako celou dobu dělal úplně na hovno, jo? Samozřejmě. Ne, jasně, že ne. Ani tak vole, co normálně sněží, tak vole. To je normální, že to třeba jako 3x-4x prohrnuješ. Aha. Že jo, Kubi? Jo, on si myslí, že je jednu a dost, vole. Vy kokoti jední. Jak ty jste radši lítaj rychle, vole, ten krystal odleť. Kaž? Tu já jsem životíka, jo. Ty už běží mi. Tak. Krmím. Jupi, aspoň že nekrmit, vole. Aspoň že to jde. Volejte sláva a 3-5 dní se radujte. Tak, to je vidět. Aha, tady poslal krmu.
Jo, to jako není, že bych krmil jako dle reálu. Je. To musí vysypat tady a to bych musel lopat rozumět. Ano. Já ti na to seru. No. Já myslím, že by to pro tenhle díl bylo všechno. My vám děkujeme, že jste se na tohle video koukali. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte komentujte, samozřejmě zanechte komentář, to vám taky pomůže, lajkando. Můžete se stát členy. Chtějí nás podpořit samozřejmě. Lidi po templo s náma můžou hrát. Když máme, jak, máme rozehranou sérii po templo, samozřejmě. Jako fakt. Já. Pustý. Ty o tom něco víš, Milana, jenom že ty jsi tam nepil. To by museli, to by mi nesmí kradnout z týmy, co? Co? Takže my se s váma s touhle sněhovou nadílku končíme a u dalšího videa se mějte a... Daj. Dár. Ahoj. Jdeme do hospody, už je půl jedný. Půl dvanáctý. Jupi. Počkej, no to serv, ale hlavně nechcípne my. To je pravda, vole, uříz ten kus kravy a jdem. Přesně, aj půl uklidni, ahoj. Ahoj. Hele, chceš, jak šponuje zavka, vole. Kurt jedem.